Takže čau lidi, tady jsem Ablesek a dneska tady zahrajeme Geometry Dash, takže jdeme rovnou na to. Takže já už tady jsem hrál něco a dneska se pokusíme dohrát 3. level, takže jdeme rovnou na to. Tak, bum bum bum. OK. Zatím je to easy, to nevím, ale prostě tak. Nezapomeňte dát like a odběr a no. Tak. Kam jedu, ale jedu se, jedeme. No, tamhle to nevím vůbec, kde co je. Dobrý. Kamo. Tak. Hej. Tak. Jako, to je docela rychlý. No! 74%, guys. OK. Teď to dáme. Tak. Nesmíme být zbrklí jako já. Tak. OK. No! Oh man. OK. No. OK. Na tom, že když hraju Geometry Dash, tak je dobrý, že ani nemusím dávat to. Prostě zvuk jakoby do videa, protože tady je zvuk v té hře. Tak. Teď jsem chtěla říct, kde už budeme u toho modrýho, ale my teď půjdeme do tady toho teprve, že do té rakety teď. Pak až to bude modrý. Ne! Jakože ono je to easy, ale prostě ono je to prostě takový, že ty víš, kde co je, ale prostě jsi nejistý, jestli to máš nebo nemáš udělat. Tak. Musíme najít trošičku nahoře, budeme trošičku vejš, budeme hezky. OK, už je to modrý. To už je hodně dobrý, když je to modrý, takže jedeme. Ne, já jsem. Blbej, tak jdem. Tak. Tak teď už se blížíme zase do té rakety. Tak už jsme v ní. Takže zase teď zase budeme trošku lítat uprostřed a nad zemí. Tak, už je to modrý. Nebudu nic říkat, když prostě jsme už u toho modrýho, tak prostě se mi klepou ruce trochu. Krása.
Jedeme. 75%. No. Já prostě do toho skočila. Ale jsem zastržel. Aha. Jo. Tak jdem. Pojď. Tak. Ok. Jedeme. Teď jdu fakt tryhard. Těžký tryhard jedu. Tady to prostě nesmíte držet, tady prostě musíte furt jenom klikat. Krása. To jsem mohl rovnou skočit na ten coin. Ach jo. Ale jako ono je to easy, ale prostě jak prostě jste si nejistí, tak prostě chápete. A chtěl bych dát do konce roka 100 odběratelů, což nevím, jestli je reálný, ale podle mě jo, tak dejte odběr. Tak jedeme. Ok. Drž se takhle budu ti vysoko. Takhle je to tak akorát. Tady je to nejhorší. Jo, už jsem tady. Tady to neznáším. Tady furt musím to klikat. Tadyhle taky. Mačkej to. Proč je to tmavý? Proč? Pojď. Je to tam! Dali jsme to. Kámo, na 8 minutu přesně, já nevím, jestli se víc líbí, byla to možná na moji oblíbenou kostku. Kámo, tak tady to jako by jsem fakt jako těžce tomu nevěřil. Nevěřil jsem tomu, ale dal jsem to. Takže my se uvidíme u dalšího videa, dejte like a odběr, zatím čus.